Na Pražském Vyšehradě se blíží ke svému konci výstava Lubomíra Tiplta Kníraté odpoledne. Ta je zaměřena na jeho nejnovější malby a podle jedné z nich byla i nazvaná. Nacházíme se v galerii Vyšehrad, kde probíhá výstava Kníraté odpoledne. Vedle mě stojí kurátor výstavy pan Petr Vaňous. Pane Vaňousi, dobrý den. Řekněte nám o výstavě více. Tak výstava zahajuje vlastně nový kalendářní rok v této galerii a zahajujeme vlastně úplně novou výstavní koncepci výstavu Lubomíra Tiplta a jeho obrazů z posledních 3 let. Čím je tato výstava netradiční, zajímavá pro návštěvníky? Jmenuje se Kníraté odpoledne, což je taková provokace. Je to teda název výstavy podle jednoho konkrétního obrazu, před kterým stojíme. A má vlastně upozornit na to, že současná malba není jenom o tom namalovat něco hezky a příjemně, ale že to je vlastně i určitý kritický nástroj, který reflektuje nějakou změnu atmosféry ve společnosti a dovede se vyrovnávat i jako s poměrně zásadními tématy, jako je třeba genderová tematika nebo tematika samotných výrazových prostředků malby, které se pohybují mezi figurou a vlastně abstrakcí. To všechno je na tom obraze Kníraté odpoledne. Dokdy mají návštěvníci možnost tuto zajímavou výstavu shlédnout? Výstava trvá do 12. dubna a bude přístupná každý den od 9:30 do 17 hodin, včetně pondělí. Výstavu umělce Lubomíra Tiplta s názvem Kníraté odpoledne máte možnost navštívit už jen do 12. dubna. K vidění je v galerii Vyšehrad denně od 9:30 do 18 hodin.